No, za chviličku to vypukne. Bude to drsný. Ať se vám daří. 3, 2, 1 a je to vaše. Tak. 51 km, kotník v hajzlu, ale snažím se a je tady krásně. Ty mají žvanec všude, ne jako já. Já se ho musím najít. Tak tam nahoře někde je ještět. Léto vypadá poněkud jinak. No. Takhle, když na to někdo má, takhle, když nemá. Čas vyspat. Na obzoru Ústí nad Labem je 8, noha v hajzlu, ale jinak všechno stejný. Vytažená obloha, přestalo pršet. Co už.
Tamhle jsou teplice. To si takhle šlapete a najednou zjistíte, že nemáte silnici. Tak pro mě už se závod změnil v chodecké cvičení. Tenhle kopec už nedávám. Ještě to blbne. A jako ta GPSka. No je to prčalo. Ale něco takového tady bude. Protože je to humus. Třetí pravý kutník v háji, odřený zadek, ale jinak zatím dobrý, samozřejmě hůř se šlape, ale co už, je pondělí a zatím jedu na kopec z Nejtku, takže je to tady taková okreska. Dobrý asfalt, žádný provoz. Krásná příroda, bezva teplota. Modrý nebe nade mnou. Takže vlastně co jdem sám, že? No, tak jo. Tak dupem, něco ujedeme. Tak jsem to dal na CP3. Tak, Bleiberg za mnou. A jedeme dál. Úsek číslo 4. Pondělí, 5 hodin a zase prší. Kontrolní bod číslo 1, 2, 3, 4 už dneska druhej.
A ti nikdo neříká, že ta dálková cyklistika není krásná. Tak vyrážíme za takovýhle pohádkovýho večera do Klatov a potom dál. Máme úterý, čtvrtý den závodu. Začátek máme takovýhle vindavák hnusnej. Sklon furt 7-8%. Posraný kamion jeden za druhým. A tak to nějak budeme muset doklepat nahoru. Pak už by to měli zase chvíli dolů. Tohle je za mnou. Je to humus. No. Dneska máme před sebou asi jenom 120 km. Tak by to nějak mohlo jít. Tak zatím. Prší a prší. Strakonice. Kolega bez brzd. Jsme v jižních Čechách. Stále prší. Jo, takhle je to zábava. Už neprší. Blížíme se Českým Budějovicím. Ještě je to kousek, ale jde to. Jsem tam nějaký auto, ale je to tady víceméně placka a prčí to. Už na nějaký ty další cesty, no. Ale tohle je super. Obec Zahájí. Rekonstrukce, jak to koukám. Stárky sfrčí přede mnou, já za ním. Zalomil jsem to na krátkou trasu, takže rovnou zpátky je do cíle. Morava počká na příští rok. Stárky stále se mnou.
Ať to nevypadá, drandíme do kopce. A už to mám dost, dal bych si oběd. Kotník drží, pravý koleno v háji. Mezi lopatkami mě bolí, jak bych tam měl vraženo kudlo. Je to super. A jinak fajn. Za Kojetínem zase kopec. Jsou to 3%. Já mám pocit, že 10. Vůbec to nejde. Cesta stojí za prd. Samá záplata. Drncá to, ale zase bez kamionu. Což je na tom pozitivní. Protože jednička s kamionama bez krajnice, to je opravdu lahůdka. A aspoň jsme na čerstvém vzduchu v přírodě, teda teďko. Takže si tak se testárky sem šlapem a v rámci možnosti jenom fajn. Já nevím, kde máme za mnou. To jedeme jak dětkové, šiju ze sámošky s rohlíkama, protože už to fakt moc nejde. Světla nad Sázavou. A my pojedeme myší dírou. Je to bolavý. Jak to drncá. Tak je čtvrtek. Počasí, jaký je. Koleno je naprosto, ale naprosto v troskách. Ale snad to dneska dorazíme. Máme to nějakých 122 km, tak snad to půjde. No. Pojedem to. Ale budu šlapat, pojedu celý den a do kopce to budu tlačit. Já nevím, polezu po 4, ale dojedu to. Nějak to dám. Doufám. Myslel, že je parní. Jedna hodina, my máme za sebou 67 km a zbývá 56. Aspoň to tady kousek sluší, nedá se jet. Kolega za mnou,
někde tam snad nevidím, nehlídám. Tohle je normálně silniční peklo. Ty vole.